Nejde, protože máš sumo, na který se plížit neumí. To je trošičku bug. To je dost na hovno, no. Ale nevadí. To je trošičku bug, no. Tak, teď přemýšlím, jak dál. Tohle nahoře nám hodně to bude průser. Mrkneme se, co umí. Ten bude příští útok. Searing Fury. Rage brews within the gnoll. Once it gives it into its fury, it will be able to attack multiple times per round. OK, takže ten příští kolo mě úplně strašně sundá, dobře. Já si myslím, že moudré teď je, čete, protože dostávám na prdel. Jo, tady zase tohle, ty vole, OK. Ale budeme to backovat sem. A já je zkusím ukajtit vlastně, jako no. Mě napadla úplná blbost, ale... Mě napadlo, že bych dal... Čete, čumte, jo. Já to je takový overkill. Že bych dal jako bonus akci disengage. Šel trošku do prdele. Se sebou bych šel k němu. Astarion by střelil sneak attack. A pak bych dal akci disengage. Ne, a pak bych dal kombo jak svině. A pak bych dal spell. Díky spellu já mám disengage, protože umím lítat. A půjdu do prdele. Tohle je teď kont, jestli se to neposere, úplný masterplan. Čumte, čete. Teď ho musím posrat. Disengage. Bonusová akce, je to tak. Fajn. Let's go. Miláčku, pojď. Let's takhle go. Jenom. Tak, teď. Come on. Can't stay idle. Jo, aha, potřebuju to. No choice but to keep going. Tak, a teď ten, ta finta je. Have to keep přijdu going. K němu. Tím pádem Astarion může dát sneak attack. Více se nemusí trefit, ale OK, aspoň to. Pojďme. Perfektní. A já... já ho odstrčím? Remission. Ne, počkejte, to je jakýkoliv spell, takže... Shit. Jedna věc mi tam nehraje, jedna věc, to je škoda. Jsem chtěl ještě stvinovat tohle. Co měl udělat před fightem, to je chyba. To byl úplně mega. Ale nevadí, já jsem chtěl udělat ještě, že bych stvinoval hold person, dal hold person na tyhle dva, že já nevím, jestli by hold person vůbec fungovala na ně. Jo. Hold person na oba dva, tím, že bych to stvinoval, no, to jsou dvě bonus akce, tady bych to udělal, ale mi jedno, jestli se to povede nebo ne, tím bych dostal speciální vlastnost, že od něj můžu zadáčo, odletěl bych od něj a hotov son. Kže? Který z těch spelů by byl asi nejlepší? To asi musím dát i nestvin spelovaný, no. 50 ale na hovno. 50 na hovno. Děkuju za follow, hody. Děkuju. Přemýšlím. To
Tohle nezabiju. Čete. Hold person do něj nebo Thunderwave do tohohle přede mnou. Pojďte do chatu. Off to next meeting. Hezky na to koukáte, mám radost, Vektorko. Vyši, děkuji za follow, vítám tě tady. Jo, mám dva nápady, takže jako co je lepčejší. Hold person je pade na pade mimochodem. Jo, takže... Hold, Thunder. Thunder vlastně dá damage, ale taky se mu nemusí vůbec nic stát. Má konstituci 12. Nebo když tam tohle na 20, na tak tam 8 až... až 16. On save take half damage, jasně. To fakt šachy už ty vole tohleto. Hajzl. Tak, ale teď můžu tohle použít za bonus akci? Já můžu jít do prdele. Ne, teď to... What? Co? Fly to nearby spot without receiving opportunity attacks. Ne, to je speciálně tady popisek toho. A vyprovokuješ a nereceiveneš. No, hold to vyzkoušíme, no. Hrši, jestli spadnu, tak jsme v prdeli, protože to nevím, jak dám. No, mi dá jednu ráno, já jsem jako na chcípnutí, no. Tohle na hovno v tomhle s tom. Dobrý, je to tak, OK. Takže tím jsem dál. A... Tady se taky radši schovám. Tím mám tady ty dva vepředu a teď to bude bolet, no. Štěstí je jenom jeden a pak ještě tam ten zádu. Oh shit. Jo, aha, ten nic nedělá. Ježiš, tak to bych věděl, jak to hrou ještě trošku jinak. Nevadí. Mhm, 60%. Perfektně. 31 životů. Je tu proto, aby tankovala, ale pořád jsem říkal, že jdeme pryč, že jo. Problém je, že mi tam zůstane Shadowheart, ale to vlastně vůbec nevadí. Co to nedělá? Ten má jenom Spear, ten by měl být v pohodě. Až tenhle ten bude problematický. Tak jo, tak já to maličko backnu, možná dělám chybu, ale nejsem si jistý. Uvidíme. Shocking Grasp je super, ale jakoby, já bych použil Shocking Grasp, Kiliane, když bych neměl tu speciální abilitu Sorcerera. Zdarec, Dunaskok, zachovat tradici, Nikolasi, čau. Děkuju moc, děkuju, vítám tě tady.
Když to děláš jenom kvůli tomu, ne? No a svíčku jsem zapomněl tady. Já mu si dát vyhodit. Jdeš, pojď, pojď, klidně. Au, au. Co to je, kurva? Co to je Soulnumpt? Děkuju moc za... Páďo! Děkuju moc za top dono dnešního dne! Děkuju moc za podporu, děkuju moc za krásný zvyk, Nikolasi. Jde kolem, hodí na tebe Páďo a jde dál. Připadám si trošičku jako... potulní kytarista, ano. Valer mě moc nebudou, chápu to, chápu to, chápu to. Tak. Ze záhadného důvodu jsem to nějak čekal. Co znamená to, co má na sobě ta Lazel? Can take bonus actions or reactions. To je ještě v pohodě, to je dobrý. Jako bonus akce, co ona tam má, teď nic, naštěstí jsem to všechno vyflákal, takže... To je docela pohoda, takže se stáhnu za ní. Ne, já jsem takový vůl. Ok, já myslím, že to... No, chyba. Chybička se vlodila. Nevadí. Tak, a tím jenom půjdu sem. Budu na něm ušit tady ze strany. Paráda. Koncentrace broken. Perfekt, teď oni půjdou. Já nevím, jak daleko můžou střílet. Dobrý, naštěstí moc ne, mám trošku lak. Hungry for the slaughter. Já tam mám tu sekeru, proto je to takhle, ok. Jako bonus akci hodím na něj tohle. A pokusíme se mu dát velkou ránu, perfektní, 17 je skvělý Asterione. A teď oni mě tady obcházejí, tenhle půjde možná podsaď, já teď nemyslím se tady schovat. Přeci jenom moc toho nemám, kde další na iniciativě, tenhle. Já se stáhnu, říkal jsem, že to budu backovat. Měj se hezky, Nikolasi. Čau, čau. A děkuju, děkuju. Another fight. Let's go. Sežereme si jeden spell, aby jsme měli sorcery, typo. Já potřebuji dva shit. Tak to je nic. Protože to na druhém levelu vlastně, jasně, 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 tak nic. Nevadí. Tak, ten je taky down a ustupujeme. Teď půjdou oni. Tady ten střílí víckrát, takže... No jasně. OK. Tak. Já nevím, jestli dělám dobře, ale zkusím do... Zkusím normálně na něj. Miss, 60% je prostě vždycky miss, chápu. A babyna tady. Musí dopředu, protože bude taky tankovat, takže...
Pade. OK, to nevadí. Hezky. Hezky, hezky. Jsem ani nečekal. Teď to bude bolet. Oh shit. Počkej, a rána. Hop. Nádherka. Au, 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 au. Ty vole, kolikrát to střílí tady to prase, ty vole. Okidoki. Shall we dance? Tohle nemůžu, ale můžu normálně střílet. Já můžu si postoupit. Tak a takhle. Hyena. Jo, máš pravdu, je to Hyena, viď? Jasně. No a teď? Je tenhle a pak je Lazel, takže já když teď půjdu sem. These boots have seen everything. A budu trochu doufat vlak. Je to tam, čete! Tady není žádný jednoduchý souboj. To je trochu na hovno. Žádnej zatím. Pár chybek tam bylo, no. Hlavně ten opportunity attack, který jsem neviděl, a dostala Shadowheart, mám pocit. A svíčku jsem měl udělat předtím a naše zbraně si dát do ohně. A celou dobu jsem chtěl mít Twin Spell na Hold Person, ale neměl jsem dostatek Sorcery Point. To jsou tři chyby, co si pamatuju. Vítej v Honor modu. Je to fakt super. Asi je to i koukatelný, ne? Mám pocit víc. Jakože vlastně najednou vlastně koukáte na nějaké jako interaktivní šachy, kde se těšíte toho, že já budu nasraný, že jsem chcípnul, ne? Si tak nějak... to je na Potion of Speed, no tak to je... Velká paráda. Si tak nějak typuju. Ty to tady hodně rozjeli. Jo, je Parliament of Pierce. Každý víte, jak se potíš až na prd. Jasně. Tím, že jde o vše a je to zábavnější, než když jen nahraješ hru a jdeš dál. Přesně tak, no. To asi taky přijde zábavný. Vlastně i na Páťu jsem se v tomhle tom rád díval. Akorát jsem si to občas vypínal, protože někde šel třeba někam, kde já vlastně nevěděl, co se dál stane. Já jsem to nechtěl spojilnout. Já se upřímně nejvíc bojím toho, že projedu ten... Jako to, že mě zabije nějaká příšera, já udělám nějakou chybu, jako budu samozřejmě naštvaný, ale bude to zábavný, budu vědět, kde jsem snad doufám udělal chybu a pak to bude jako, pak to bude lépe. Já čeho se fakt bojím je, že prostě někde budu mít debilní rozhodnutí a to mě instantně zabije. Já vím, že jich je málo, ale vím, že mě sundala v prvním ranu vlaky, že jo. Takže tam možná zvažuju, že vás nechám, když tak v nejhorším mody, Izua třeba a Hendu, nechám maličko backseatit, protože to je na hovno, no. Jedna replika, klik, si mrtvej a já se s tím sral celou dobu. Ty jsi disnul vlakit? No jasně. Úplně hned jako první, na první dobrou tady, když jsem měl ten subaton. O první, co mě napadlo. Já jsem totiž zkoušel, zavolil jsem, a to ještě není zas takovej dis. Jako. Ale zkoušel jsem, co ta hra jako vlastně umí. Já jsem třeba čekal, že na ně někoho pošle, víš, nebo tak, ale najednou jako, že to bylo instantně, tak čau. To jsem trošku čuměl. Jo, to jsem přesně udělal, no, během prvního ranu. Tak, skvělý. Tohle potřebujeme na ty poušny. Já taky jsem vám poprvé nasral, no. Prostě, co mi tady bude rozkazovat, že jo, babina?
Tak, teď ještě tady dole. Mrkneme. To se už ani charizmou prostě nevykecáš. A ještě k tomu, přesně tak, já jsem jako měl Bartku, že jo, a měl jsem fakt jako, že jsem házel 25 plus na všechny jako kecací věci, pokud jsem teda neměl jako fakt smůlu. Takže uznávám ano, jako trošku mi narostl nosánek a snažil jsem se zjišťovat, co to všechno jako dá vlastně. No. I wish you to end, byl to i klip. Ano, ano, máme z toho i klip, no. I wish you to end je fakt hustý. Taky jsem mi řekl, ať mi vezme do prdele jednou, vyzkoušet se musí všechno. Tak, tohle máme, tady to je právě, že to je všechno. Polutěný newborn gnol. Anything of use? Gnolové jsou mimochodem fakt super, jako na nějakou větší kampaň, jsou docela zajímavý. Tak, to si pamatuju, že ještě tady dolů půjdeme. Tady si jenom mrkneme sem, tady potřebujeme určitě tohle. Protože budeme odpočívat, čete, často, tak, že vím, že to je trapas, ale, tak, a tak, tady ty jabka, tady necháme. Prostě smaž se nestrat lidi, jo. Kteří trpí představu o svém božství, ano, no, máš pravdu. Bylo to neuvážené, tehda. Tak, to je tady. A protože nemáme short rest, tak co ještě uděláme, že půjdeme sem dolů. Ještě sem nejdřív. That's cute. Blackets will be done. Čau Dlabo, jak to jde? Jde to skvěle. Hrozně baví teď hrát tuhle tu hru znova na Honor mod. Strašně se bojím. Vidím nějakou píčovinu, jak se znám. Takže to super v tomhle. Tak, tohle teda vše. Tady byl myslím buglej, že jo, ten kámen kdysi. V tom mém jakoby prvním průchodu. These things have stayed interesting. Something good here. I hope. Kdy ten design se mi strašně líbí, že to tady prostě takhle celý spadlo. No. Need to find a way forward. Prostě jasně vidět. Myslím, že to zkusím na změnu. Myslím si, že jo. A nebo minimálně ne možná v releaseu, ale v tom early accessu.
Že tady něco bylo právě bugnutý, hory, nevím, jestli to je zrovna tohle. Jsem konečně dohrál Kingdom Come a teď se pustím do... co to je? Resident Evil, ok, ok, ok. Jaký Residenty. Hrál jsem dvojku kdysi na PlayStationu kamaráda, chvilku. Jinak ne. Co jich mohl někdy tady dát jako... Jakože v rámci nějaký jako... Vozovká hororovky, že to jako hororový dneska už asi není. Myslím, že se Baldur 4 bude nějak reflektovat na Baldur 3, no prostě to hodí někam více do budoucnosti nebo minulosti. To mě taky vlastně zajímá, jak moc budou Baldur 4... riskovat tím, že budou navazovat na Lariany. Myslím, že nebude. Můžu na tím přemýšlet podobně takticky, jako když jste zkrotili a poprvé sundali toho zeleného draka. To dělám teď furt, no. Ano, ano, ano. Jako já to umím, jenom to nedělám v D&Dčku často. Jakoby, že vlastně já D&Dčko nehraju kvůli tomu wargamingu. Tady mě ale baví. To se teda bez mučení přiznávám. Jo, a já tady asi chci, já nevím, možná riskuju, ale já jsem neviděl totiž dialog, když je tu Will. A to teď uděláme, čete. Pane, budou chtít milkovat oblíbené postavy, tak moc do budoucnosti nepůjdou, mám k ním totální nedůvěru. Já jsem samozřejmě zvědavý, určitě Wizardi ví, co dělají, jo, tak konec konců je to Hasbro, ale tam by mě hrozně zajímalo, jaká je smlouva mezi Larianama a Wizardama kolem těchhletěch jako postav a tak podobně. Jo, nedokážu jednoznačně odpovědět. Vím, že třeba když jste zaměstnanec někde, když jsem byl já třeba zaměstnanec jako v české televizi, tak všechno, co jsem udělal během toho, co jsem vlastně byl pro ně zaměstnanec, dokonce když bych třeba vymyslel jiný nápad, normálně během toho, co tam jako jsem makal, tak platil, respektive patřil český televizi. Ale IP na jasný, IP je prostě jako Baldur's Gate, IP jsou tyhle ty jako věci. Otázka je, jestli jim teda i takhle dali všechny ty postavy. I postavy, OK, co nevěděl. Děkuju, Vetka. Tak to je, no tak to chápu, proč je do prdele. Tohle je prostě moc, no. A oni si udělají svoje a budou to už jejich. Tak, tady máme pokec s Galem a vezmeme toho Vila. Jsem strašně zvědavý, co řekne. Spare me a moment, if you please. I've something important to discuss with you. We've been traveling together for a while now and it's just about time that I shared something with you. It's a rather personal matter that I'd prefer to keep quiet, but needs must when the devil drives. I have no choice but to speak. Někdo má hladit, ano. I have this condition. Mm-hmm. Very different from the parasite we share, but just as deadly. Gel už si potřebuje dát do bříška nějaký artefaktík. The specifics are rather personal, but suffice it to say that it is a malady I've learned to live with. But not without some effort. Stejně tak jako pentium. Zajímavý nápad, jakože úplně debilní vlastně, ale vtipnej. Představte, že byste jako Game Master dali svýmu hráči, ne? Ale jsi nakaženej. OK, hodil jsem si blbě na Constitution Saving Throw. Jo, no, hodil, no. A ta nákaza je... Budu mít nějaký jako postihy, že jo, nahody. Ne. Jenom jednou týdně budeš muset sežrat nějaký magický předmět, který já vám skoro vůbec nedávám, jinak vybouchneš. Cože? No, jednou týdně musíš sehnat nějaký magický předmět, jinak vybouchneš, vole, tak ty by mě hnali. Radiance, ahojky, čau. I can say no more on the matter, not now anyway. Just trust me when I say it's all of vital importance.
It's been days since I last consumed an artifact, since before we were abducted. It is time, and by that I mean it's imperative that I find and consume strands of weave at the earliest possible juncture. We've already done the finding. In fact, you have one in your possession. You know for yourself how hard won such an item was, and it will be no easier when even more are required to assuage my hunger. There'll be danger involved. Or great cost. Mě by super, kdyby Larian udělal další super RPG, který by bylo stejně dobrý jako Baldur's, myslím, že bude určitě. Minimálně Sven o tom mluví, že to má, že oproti tomu, co teď dělají, jsou Baldur's trojky jako mini RPG, tak jsem fakt tyhle zvědavej. Je to fakt tipný, no. Jo. Astarion se vlastně kouká na tvůj krk, Gale na tvoje věci. Lazel tě chce buď to vojet, anebo zabít, že jo? Ideálně oboje dvoje při jednom. A jediná prostě Shadowheart na to sara, nevím, že by tam vůbec nebyla. Já si myslím, že jakoby taky to tak vám teď vetkám, že cokoliv udělají, jim sežeru, ale myslím si, že mají opravdu těžkou pozici. Že to je takový to každý, jako když prostě jako by třeba jednou vyhraješ olympiádu, pak se od tebe čeká, že příští jako olympiádu taky vyhraješ, jo, že musí to být fakt těžký. Nezávidím jim tu pozici vlastně úplně moc. Ale dobře, že ji mají. Víc takových vývojářských firm, který mají volnost a dělají to pro nás a ne pro prachy. No jako pro nás a pro prachy, tak, ale jenom pro prachy. Valid question. If not out of the simple goodness of your heart, then perhaps your own self-interest might be sufficient motivation. Having a wizard like me around is quite the boon when facing the perils that stalk these lands. It'd be far harder for me to assist you if I could barely stand upright. Please, trust me. Your help could be the difference between life and death. Mimochodem, víte, že finální encounter se dá vyřešit Galem. Jako jestli Sven řekl, že to BG3 je proti tomu, co dělají mini RPG, tak kupuju. Neřekl to přesně takhle, řekl to, že teď on chystá jakoby velký RPG. A ten moderátor mu řekl... A ten moderátor mu řekl, počkat, takže jako Baldur's 3 nebylo velký RPG a doslova... On odpověděl no, not at all. Takže takhle, abych to teda uvedl na pravou míru. Už dal jsem tady nějaký ten cheers, tak tady házím na tebe. Au! Děkuju. Klidně, není problém. Pojď do mě, Tome. Děkuju za 111 bytíků a tady máš, já ti hodím zpátky klep. Vím, takhle jsem dostala svoje zlaté kostky. Já jestli se tam někdy dostaneme, čete, tak jsem strašně zvědavý, jestli vyměknu a radši to rašnu přes Gale, anebo budu mít koule na to si zkusit ten fight dát. Takhle jsem chytil, tak paráda. As luck would have it, you're already primed to give me exactly what I need. Aurne, děkuju za 500 EIOU Buffalo PSVZ bytu. Děkuju moc. A šla Laninka do zelí. A když jsem šel zub, chápeš. Děkuju moc, děkuju. Jakože už ti k ničemu nebudou, jo, říkáš. Musíš mít ale Gale na to ready. Vím to. A prosím, Betka, nespojili mi to už dál. Jakoby, že tohle je na hraně, jakoby ne... Spousty věcí jsem ještě nehrál, je to přece jenom takový, řekněme, druhý a půl run. Takže... Je to delikátní hrana, bohužel, no. Uznávám. Nějaký artefakt, nějaký sračko jiný máme, ne? Nebo ne?
No, ne, no, ty vole. To je ta největší sračka, takže. Thank you. Ale všechno ostatní dobrý. Jak jsem na začátku hry, tak každý artefakt dobrý, no. That hit the spot. I can feel it work. The magic, it's like a lullaby that sings to sleep the demon inside. A metaphorical demon, I hate to point out, but no. Ale můžete mi třeba prozradit, jak je to udělané mechanicky, když mu dám artefakt, tak je na tom lépe, nebo když mu nedám artefakt, tak je na tom mechanicky hůře? Něco jako když dám krev Astarionovi, tak má bonusy a já postihy, nebo to tady není řešený i mechanicky během fightu? To mě třeba zajímalo. It's not so bad once you get used to it. And on the plus side, my tower in Waterdeep has never been so free of clutter. Má postih, když má postih. Okay, děkuji. Tak sincerely though, I understand. I ask. Já si pamatuju, že v tom prvním ranu jsem podle mě vetkám. But in time. Muda, a pak možná jednou, dvakrát jenom. Okay, díky, klasinko. Když se vyhrábnul pár cheers, tak se jich taky zbavím. Kluci, kde vám to? Vy máte cheers prostě v záhybech z poďárů, nebo... Tomáši, děkuji za 111 bitů. To je zvláštní, vždycky vyhrábneš podobnou částku, respektive úplně stejnou. Díky moc. Okay. Přesně tak, sáhnu do trnek a vždycky se jde. Dobře, miláčci, já už držím hubu. Tak, my jsme chtěli vzít vila. Gale slurped that thing up like a horse with a carrot. I hope he got what he needed from it. He brings to mind a story. The Devil with the Silver Tongue. An old fairy tale my father read to me. The kind with a hero, a villain, and the moral. Dostáváte práci místo multi sportkarty, nová doba, asi jo. So the story goes. In exchange for the farmer's dearest fruit, the devil granted him a bottomless coin purse. The farmer's dearest fruit, naturally, was no apple nor peach, but his beloved daughter. We can learn a lot from fairy tales. Don't you think? Refuse him, no matter how tempting the offer, no matter how delicious the feast he lays out for you. The cost will be too great. Jako divně nasvícený. That's because you still have hope. But when he becomes your last hope, remember. Otázka, jestli sáhneme do svých trnek. He'll require of you only what you're least ready to part. Už to dál nebudu rozvádět, Tome. Dneska. Radši. You might think you give up anything for a cure. But the devil won't take just anything. He'll take everything. I'm up for the challenge. You've just got to make a little space. I like how you think. No, ty vole. Já ho nelevlil. Pesop, jak vypadá, když nemá ty rohy. Jaký rohy? Já si nemám rád varloky. Si urazil moji první postavu, to přijde takový, upřímně i jako vlastně ve stolním D&Dčku, víš, mi to přijde takový spatlaný prostě, jakože máš jasný pravidla pro fightery, máš jasný pravidla pro castery a warlock je prostě někde jakoby mezi, má něco z toho, ale je docela dost repetitivní, má malý portfolio věcí, co si můžeš vybrat a co dělat, to můžeš si dělat často, každý jako krátký odpočinek, ale nevím, nikdy jsem tomu
tím neříkám, že jsou na hovno, jo, ale já jsem tomu prostě nikdy nepřišel na chuť. Nikdy. Ani jakoby ve stolním. Jo, Hexblade je jediná, co je trošku jako zábavná věc. Minimálně teda za mě. Proč nemá Hex, ty vole, to už měl mít dávno. Fuck. Jo, počkej, tak to dáme takhle. Takhle a replacenem ti spell. No vole. Tak, co tohle dělá, jsem zapomněl. Series of Familiar, jasně, Blade. Je tady dobrý, čete? Hexblade je dobrý Pact of the Blade tady v Baldrech trojkách, nebo ne? Jak repetitivní Eldritch Blast na tebe. Ty byl paladina, ne, tak nevíš, jestli je caster nebo fighter. Jo, ale mám pocit, že má větší portfolio těch spellů nebo těch věcí, co může dělat. Tam zajímavý počítání toho, kolik jakoby dáš třeba do smitu, máš nějaký aury, nevím, přijde mi, mě taky nebaví paladin, jo, ale snažím, jako asi mě baví trošku víc než warlock. Co to dělá? Eldritch Invocation ztrácí duše poškození, dostaneš až na 11. levelu, takže jasně. Blade je dobrá, když jsi nablízko, je tam pár hezkých zbraní, co si můžeš udělat pack. Nikdy nedělá, ale já ho stejně moc nebudu používat, takže jsem vlastně zvědavej. Že tebe nebaví Paladin, moje oblíbená postava, unflow. Já se tady prostě nezavděčím, no. Nikolas se nebaví Baldery. Izu má rád Warlocka, kterýho jsem teď sundal. Ty máš rád Paladina, kterýho jsem sundal. Jak máme, jako bavím se o čistý kláse, ne multikláse samozřejmě. Ok, no a teďkom ta finta je, že nebudeme tady nic jiného dělat, jenom jsem zvědavý na ty dialogy a pak půjdeme spát tady, snad, jestli si nic neposere. Já mám rád barda, mě nesundáš, jestli nekecáš, tak ti nesundám, no. Děkuju, Sendonok, napiju se, já pak musím na záchod, tady piju docela dost dneska, což je dobře. A question for our master monster hunter. How would you approach killing a vampire? A full-on vamp, you mean? Lure it into the sun? Drive a stake through its heart? And that's not the end of it. The suckers are wily. No offense. None taken. Wiliness keeps me alive. More or less. Co super, ty dialogy vlastně neznám, protože jsem ho byla moc partně neměl. Jaro Barda i v Baldrech, Jiničkách a Dvojkách, kde to bylo jako hrát NPC. Je to pravda, hrát to se žustej. To už rovnou mohl hrát děcko, který nic neumí v Jiničkách a Dvojkách. Charles je fajn. Kadí Karlach zrovna, no, ohnivě. One horn, the stink of Avernus, advocatus diaboli. Well, I'll be God's damned. The blade of frontiers. Thought I'd shaken you for good. That'll teach me to underestimate you. Tak, ty jsi teda ten ďábel, který ho dáme, že jo, lovíme teda, tak, Karlach. There are no natural flames. To víte, že to ne, když máte jako, když máte pod kloboučkem, ale ve skutečnosti 20 IQ. Jo, když jste to fakt vymysleli, hele.
To není opravdový oheň. Jdem se být. A zrovna Osorosarana, přesně, přesně to sedí, ne, jo, jo. Jsem to jako objevil, chápete? Bloody right. An honor to be chased by the Blade of Frontiers, but I... A great heat roars through you. Her heat, fiery as the hills. Then you're lost in visions of demonic armies as you tear through a landscape of fire and blood, the blood war. You saw it from above as the Nautiloid passed through Avernus. This woman was on the front line. What was that? Evidence. Proof that you're a devil. A gladiator in the archdevil Zariel's army. I can explain, but it's a whole situation. If you just hear me out... Another vision. Karlak's blade raised, slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. Her rage and desperation seep into you. She is a victim of the Blood War, not an agent of it. She's trying to trick us. Don't believe her lies. Vokitko, ciao, ciao. You saw the truth. I never wanted to serve Zariel. I was enlisted in her army against my will. Forced to fight, and fight I did. When I saw an opportunity to get away, I took it. Finally home. Or near it, anyway. You served her. That's enough to damn you. Přestaň si hrát na křižáka, jo? Prosím tě, Bile. Will catches his breath and his lips straighten. Sheer dread twists his face. You don't know what you're saying. You're asking me to trust a devil. Approve. Vy to nevidíte. Don't want this to end badly for either of us. You know monsters, right? Better than anyone. Look into my eyes. Can't you see I'm not what you think? Shit. You really are no devil, are you? I've been deceived. Oh, thank the gods. Thought I was gonna have to take your head. You would have died in the attempt. But there have been enough threats today. Truce then, eh? Aye. Truce. I'm Karlak. But you already knew that. And you are... Já jsem Woody. Well met, soldier. Nice to meet a friendly around here. It's been tough going so far. I may not be a devil, but I can put the Blade's reputation to work. How would you feel about helping me kill some evil bastards? Little background, if your moral compass needs something to point at. You already know I fought in the Blood War. I was good. Really good. It turns out, I've got a knack for killing demons. That made me a valuable asset. Dobře namluvená. Když mám víc času soustředit na ten hlas, čete. Made me as her personal attack dog. I played along until I could get the fuck out of there. But devils don't like to lose their assets. Zariel liked it. So little. She sent a bunch of goons, so-called paladins of Tyr, to take me back. Problem is, I'm not going. Don't worry, I'll lead the charge. But I could use your help. There's a lot of them and only one of me. After that, we can team up. Take Faerun by the short hairs. Sound good? She's almost as scary as you, Lazel. So naturally she gets my vote. Jak se směje. Dirty work's the only kind I like. Gets even messier the more bodies you throw at it. Think of the potential. Já jsem se zamiloval do Karlach. Já si vlastně jako se taky zamilovávám. Já jsem ji vlastně minulej run nějak jako omylem přehlídnul a mám pocit, že to taky jako začne být taková láska na druhý pohled. Fuck yes!
They cornered me outside the toll house just up the hill. Doubt they've gone far after the scorching I gave them. Looks like your troops all trooped up. You'll need to send someone packing if you want me to join. See you soon, then. Now we're talking. Tak, super. What's so funny? You haven't got some laughing curse, have you? I really made it out of Avernus. It's incredible. Cool. All right, just keep it down. We're conspicuous enough without your hyena call. Karla, jsem se zamal už při tvém prvním průchodu. Hustý, tak jsi prostě jako rychlejší, no, ale jako je to fakt bezvadná baba, že jo. Vlastně, vlastně vtipný je, že to je barbarka, přitom je vlastně hrozně bezkonfliktní, že jo. Ona je nejmín konfliktní ze všech. Mám pocit, ne, čete? Tak a barbary, okej. Venture Sense. Tak se tak uděláme z ní. Yep. Hyena. Máš už to není sám, je to tak. Nemá rady se řešit konfliktem, což je prostě na Barbara úplně geniální. Tak. Zásadní otázka. Wild Magic jde do prdele, jo, ale pojedeme Wild Heart a tím pádem pojedeme i na tanka. Tam ale teda máme jako supporta maličko tanka, máme teoreticky Shadow Heart. Ale jako vlastně geniálního tanka zatím nemáme, což pak ta Shadowheart to vždycky mohla být. No nebo Berserkra, který bude víc vlastně jako na útok. Wildheart jedničky, Berserker dvojky. A Brele Čaučo, vítám tě tady. Já si Skarlak vybral jako hlavní při prvním průchodu, to je cool. A neskoušel jsem zatím měnit podní prádlo, klidně to udělám, není problém. Hoďte mi jedničky, Wildheart a tank, dvojky, Berserker, bude to dost důležitý, protože teď půjdeme nejspíš do dnešního posledního fightu proti paladinům. Zase se toho docela dost bojím. A já si dám zase chviličku bílebech cenu, potřebuji si jenom odskočit a vrátím se zpátky.
Jsem zpět, jdeme na to. Mám ještě i kafíčko. Děkuju, že tady pořád jste. Že tady ovlivňujete i trošku to story. Je to hodně zase půl na půl, koukám. Ale víc je asi dvojek. Bofous mám pocit. Takže to si uděláme takhle, no. Děkuju, Tome. No, je bo jedna. Tak to jsem na to podíval správně. Takže i půjdeme na damage. Takže berserker. Vítám vás tady, Bekinko, moc krát děkuju za raid. Ahoj, Pirne, Lucifer, Mer, čau, vítám vás tady. Hrajeme, jak vidíte, Baldry trojky, hrajeme je v takovým jako šíleným módu, kdy stačí jedna chybička a jsme mrtví. A nebudeme dál hrát. Vzhledem tomu, že už mám za sebou první run, tak je to docela velká challenge, je to vlastně ta nejtěžší obtížnost a je to třetí stream a lidi tady sázejí, jako jestli ten daný stream dám. Já upřímně úplně nepředpokládám, že bych to možná na první jako run hned dal, pokud to bych sám sebe vlastně hodně překvapil. Jo. To se pokusil i Patrik, jo, i Páťa, ale upřímně jako Páťa je mnohem lepší gamer než já, jako o dost, ale nezná jakoby pravidla D&Dčka, jo, takže tam to není moc o skillu a o jako načasování, jako je zvyklý třeba z Dark Souls a tak podobně, ale to fakt víc o prostě to RPGčko, takže víc o hrabání se v různých statech, kombech, multiklásu a tak podobně, jo. Takže tam je to vlastně jako trochu jiný, ale ano, přiznávám, Bekinko, že on byl ten, který vlastně, když jsem se na to koukal, jsem říkal, ty vole, tohle bych taky měl zkusit, to je vlastně docela cool, hrozně dobře se na to dívalo, tady je docela dost lidí, co já tak jako nějak jako jsem pochopil z chatu, takže vás tady všechny srdečně vítám, ještě tak vykřičím korporace, dozvíte se víc, kdo mě náhodou od Bekinky ještě neznáte, Bekince, když tak dejte follow. Command nejde, dej jakýkoliv jiný command, zkuste ještě jiný command, miláčci. Hendo a Izu. A já občas se mi totiž vypíná Streamlabs. To má sám od sebe. Nekecám. Fakt. A je to furt první run, Libore. A Vušere, díky za follow. Tak tím pádem to umím fixnout hned. Nejspíš. Dan. Můžete to zkoušet. Tak. Jestli byste to zvíme, teď už to funguje, vykřičník korporace, dozvíte se víc o tomto streamu. Bude tady nějaký docela velký změny, a my tady totiž máme rádi RPGčka, nejenom Baldry trojky, můžete tady házet kostkama, proklínat mě, dávat nějaký požehnání, mám tady gamebooky. Gamebooky, tenhle ten týden bude finišovat velký fantasy story, který tady komunita nějak jako posouvala společně se mnou. Od příštího měsíce začínáme s sci-fi. Tomu bude odpovídat jako layout, i vlastně upozornění a všechno další bude víc sci-fičkařský. A taky budou maličké změny v rámci streamu. Streamat budu třikrát týdně, ne čtyřikrát, ale zase budu místo dvou videí týdně na YouTube korporace, tak budu dávat tři. To těžiště chci dát tak jako na obě dvě nohy přibližně stejně. A uvidíme, jak to bude fungovat od příštího měsíce. A Jedi Survivor jste hráli, tak to je cool. Jedi Survivor je ještě věc, kterou taky jako bych si někdy chtěl zahrát. Já nevím proč, ale přiznám se, Bekinko, že mě vlastně trošičku zarazila ta grafika. Vzhledem tomu, jo, že jako když porovnám Jedi Survivor, minimálně jako by ze streamu, co jsem viděl, jsem nikdy nehrál, jo. A podíváš se na Jedi, jak se to jmenuje, Fallen Order, tak mám pocit, že ta grafika je vlastně skoro totožná, čekal bych nějaký upgrade. A to je samozřejmě jako velice povrchní, bavím se jenom o grafice, o ničem jiným, ale chtěl bych si to někdy zahrát, takže to určitě taky někdy tady v plánu bude. To budu tiltit jak svin. A jsem raz dal Becky follow, no tak paráda, tak to mám radost, tak se to má dělat. Takže to máme tohle a jdeme teda s ní do damage. Hrám Fallen Order, ok. 32 je docela dost dobrý. Tak. A... No a teď vyměníme
A má ty oboručky, že? Víte, co mě sere na Baldur's Gate 3? Že můžete mít v partě jenom 4 lidi. Spodní prádlo si chtěl měnit. Nepotřebuju měnit spodní prádlo! Kde to je? Tady. No, to se nic neděje. Já jim to musím sundat. Hele, to necháme mladším, ty vole, mě to nějak, já nevím, to nějak nerajcuje, to promiň, omlouvám se ti. Popruhy prostě sluší Lazel, to necháme. Myslím, že grafický upgrade tam docela i je, ale hlavně je velký upgrade v komplexnosti, velikosti toho světa, možnost i příběhový výborný. Nicméně Fallen Order nasadil vyložení nízkou laťku, tady jsou podle mě dost kvalitní, ale tak to Fallen Order na mě působí jako vlastně taková betička suvel. To se nahádám. To se nehádám, jenom fakt tu grafiku čistě jenom jako divák Twitche, který se občas přijde jako podívat takhle a má streamere někde vlastně jako na pozadí třeba u své práce, když píšu nebo tak něco, tak mi vlastně ta grafika přišla dost podobná. Ale protože já jsem se na to hodně díval, když to vyšlo a to mělo nějak jako hrozně moc bugů, ne? Ta hra měla strašný průser na začátku, jestli se nepletu. Tak. Plán je jít domů. Tady v té skladře. A hunt completed je cool, ty vole. Keep your distance, darling. A jít spát. A vezmeme si místo Lazel Shadowheart. Asi jo. Jsem jediný, koho zklamalo, že Baldur 3 nebude mít DLC? Komatsu ne, vůbec to zklamalo úplně, úplně všechny, jenom vlastně můj take na to, co jako chápu, je, že samozřejmě spousta lidí tady bylo nasraných, jo, ale ten, kdo má Lariany rád, tak je vlastně jako chápe a držím pěsti a ten smutek jako spolkne. Jo. Já si myslím, že upřímně jako debilní příměr, myslím si, že něco podobného možná třeba jsem měl u spousty lidí jako u krotitelů draků. Že mě měli rádi a hrozně si je mrzelo a byli naštvaní vlastně jakoby na ten fakt, že už dál nebudu jako game masterovat pro lidi. Mimochodem máme tady sub goal velký, když dáme 850 subů tenhle měsíc, tak pro vás jeden one shot udělám, ale spousta lidí určitě to jako naštvalo, ale chápali moje důvody. No a spousta lidí to naštvalo určitě a nechápali moje důvody, já jsem pro ně kokot, stejně jako Lariani. Jo, a sabu je, jsme, jakoby ten goal je fakt velký. Já si myslím, že to nejspíš nedáme, ale jenom jsem to zmínil. A nefunguje mi dokonce ještě ten sub goal nějaký rozbitý. Jedině se tak chápu, že Lariani chtějí něco svýho. Jo, chtějí dělat svýho a on se o tom nemluví, protože ani nemůžou, ale přesně jak píše Warwolf, Wizards of the Coast, potažmo Hasbro, podle mě jim házeli strašně moc jako klacky pod nohy. Z pár rozhovorů se Svenem vyplynul, nebo takových náznacích, třeba v jednom rozhovoru, tak on řekl, že mu přišlo zvláštní, že když chodili na začátku vlastně na ty tolky spolu, kdy vlastně Lariani vždycky jakoby měli tolky s lidma z Wizards of the Coast, který dělají Dungeons and Dragons, tak mu přišlo zvláštní, že v průběhu vývoje té hry, co jsou 3 roky, 4, 5, dobře, tak neviděl už ani jednoho člověka při těch jakoby tolcích, který tam na začátku byl, všichni zmizeli. A že ho to jako sere. Takže evidentně tam podle mě jako jedou velký peklíčka podle mě ve Wizards of the Coast.
a myslím si, že i na ně tlačili hodně, jakoby, co mají, nemají dělat. A Larianni si to prosadili, ale chtějí mít větší svobodu kreativní a nic nemají z té IPiny. Jo. Vydělali hodně na té hře, ale nic nemají z té IPiny. Já si myslím, že si chtějí vytvořit svoji vlastně IPinu, kterou prostě pěkně podojí. Tak. Have a lot on my mind. A Lazel tady necháme a vezmeme teda... Jo, tady ještě musíme pokecat s ním. Cool. Can't slow down. Tak Baldr měl mi 4 akty, ale on si to urychlil a tím pádem jsou jen 3. Fakt, to jsem nevěděl. Máš někde jakoby k tomu nějaký zdroj? Warwolfe, to by mě hodně, hodně moc zajímalo. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all too poorly. I can say only this. Karlak's not the only one who's had a villain's knife held to their throats. One night soon, when we make camp, the veil will be lifted, and I'll pay my penance. Jaký můj oblíbený společník? To je právě na tomto nejlepší bekinko, že já vlastně jako nevím. Při prvním ranu a prostě tím, jako jak vypadá, vlastně jako vlastně jak myslí, mám slabost pro Shadowheart. Asi. A nejblíž jakoby nějakým jakoby svým chováním mi je vlastně asi Gale. Svoji IP už mají Rivellon. A to pořád není Baldur's Gate, jo. Jako. Teď budu drsnej, jo, ale mám pocit, že vlastně jako to, ty zasazení, ty nápady, ty dialogy jsou dokonalý. Nemyslím si, že prostě není ten svět tak dobrý. Svět Divinity jako vlastně moc nepřesvědčil. Dvojky maličko, a to jsme to ještě s Bakem Erkinbusem dost prolítli, bohužel, takže to jako ještě dám asi jednou, ale jedničky mě třeba až skoro jako odradili občas. Jo. Mají tam už zase zase 6 her, to jen tak neopustí. Uvidíme, uvidíme. Asi máš pravdu. IP je značka, jakoby, kterou máš, takže třeba Costa Coffee nebo Karporace. Napadně, Shadowheart mi nejvíc sedí. A nevím proč, přitom je to taková kráva, ale vlastně ono. You're not in any danger, I promise. I can't say the same about me. Všechny vlastnictví. Musíš být český, děkuju. Takže to máme. A teďkom teda my jsme chtěli zase za Shadowheart. Kde je? On se nějak trhla. On trhá partu, babyna. No jo. OK, Ferne. Já se teď peru z Original Sin 1 a přijde mi to nahrání o něco složitější než Baldur 3. Aha, to mě třeba nepřišlo. Mě přešlo na nahrání, mi přijde Original Sin 1 a 2 mnohem jednodušší než, než Baldur. Ale vadil mi ten humor. No. Intellectual property, děkuju, Hendo. Tak teď už to máme všechno. Jak je to francouzsky? Must we? No harm in a little mystery, don't you think? Prostě fakt prostě. Proč myslíš, že kráva? Jsem chtěl napsat teď, že se její osobnosti vidím. Kolik je hodin? Přemýšlím, jestli se dívá moje terka na stream nebo ne. No chtěl jsem říct, že v určitých rysech Shadowheart připomíná i moji terku. A to není jako, že seš kráva, ale občas prostě vylezeš jako kráva, no. Clip it. Thank you. I'm sure we'll get along perfectly well.
Tactician v Original Sin 1, to je hodně o kombení různých povrchů, elementů a tak dále. Aha, OK. Ne, tím mi právě připomíná moji terku, že jakoby vlastně nechceš být zlá by default, ale prostě máš takové věci, co ty sama řešíš, že a nemáš úplně dobrý jako skill na přečtení ostatních, že z toho občas takhle blbě vylezeš, no. Pojď k nám. A co přespává o těchto flákárně? Asi jsme se rozvedli právě a jo, no, asi to musí přespat. Tak a Lazel dáme do hajzlu. Lead the way, then. A jdem spát, protože to nedám bez toho. Víte, sedí nejméně. Will. Bohužel. Z těchto těch klasických, jo, jakoby bohužel Helsina jsem se nedočkal po druhém ranu. Tý Bartky jsem se taky nedočkal, protože Dark Arch jsem jí prostě úplně jako strašně zmasakroval. A Jahera mi umřela. No a další jsem někým jako na ní nedošel. Takže Will, z těch základních, co tady jako jsou. Bavila mě jedna scéna, kdy jakoby taková ta, jestli si pamatujete, taková ta tančící. Tak to mě bavila. Pojďme už do boja! Stemrast. Krištofe juniore, moc krát děkuju. A hele, koho tady máme? Děkuju moc za 35 měsíců. Bylo ve své filozofii moc černobílý. Jo, je to moc dobroserno. Will, you've been naughty. And you know what happens when you're naughty. God damn it. Anyone but her. You flatterer. Why, if I had a warm heart, I'm sure it would be skipping. Call me Mizora. I'm Will's patron, the fount of his power. My pet's been unruly, and his leash needs a yank. We had a deal, Will. But Karlak's still breathing. I've taken more pleasant shits than you, Mizora. And at least those can be buried after. That's no kind of talk for a lady. By the way, Karlak, Zariel sends her regards. You told me! Devils only! She's a tiefling, not a monster! How precious. The little pupster's found his bark. Clause G, section 9. Target shall be limited to the infernal, the demonic, the heartless, and the soulless. Karlak meets the criteria, pet. Trust me on this. She vlastně nesundá sama. Je otázka. Když zabijem Karlak teď, zbaví nás to o tebe. To je docela vtipný. Don't you worry. That ship has long sailed the Styx. But a defiant pup must still pay his price. To wit. Oil burns in the fires of Avernus. The lightning storms of Dis strike his flesh. His soul passes through each layer of the hells, gaining their essence and their torment. Ta-da! Tak a už ho máte, jak jste na něj zvyklí. Čete. That's better. What the hells have you done? A promise broken, a price paid. Všechno hodej. You know the terms. Will, it's evolving. Get used to the new form, pet. There's no going back.
Some magic even I can't undo. Řídítka pro děti na ramenu. Let's see how the frontiers fare without their precious blade. Karlak, keep an eye on him, would you? I'll be keeping mine on you. Oh, and Will, don't forget, our pact still stands. Ta-ta. Je skvělá, mě jako hrozně baví. Mě by jenom zajímalo, když hrajete vy za Warlocka, tak máte svého patrona, kterého fakt vydáte potom a je tam napsaný nebo ne? A jenom mi prosím řekněte jo, ne, dál to nerozvádějte, ale třeba jako kdyby tam byla celá jako vlastně linka vašeho patrona, ne, tak tím pádem je Warlock úplně na hovno. Jo, a já bych si vybral ze tří prostě, jakýhož ty voje, jakýho Shaggota, nebo něco takového, nebo nějakýho jako pekelníčka, tak mám pocit, že najednou, nebo fej, tak by to najednou měl úplně jako koule. Takže by to bylo hodně příběhová záležitost, na to jsem se strašně těšil při release. Ale chápu, že to už bych chtěl moc, no. I'll be honest, soldier. Promiň, jste mraste, ještě to bude chvíli trvat. Will hardly knows me, but he chose my life over his. Been a long time since someone stuck their neck out for me like that. Sám jsem se těšil, o tom Larian vymyslel a první gameplay jsem měl s Lokem a odcházel jsem hrozně zklamán. Mizora je typická korporátní mrcha, jo. Jakou klasu bys mi doporučil na první průchod? Druid, Bard, Sorcerer? Počkej, tak z těchto tří? Jace Cody nebo ne? Na první průchod bych ti doporučil z těchto tří. No... Já nevím, co máš rád. Barda asi. Barda. Barda jako support. A nebo Sorcerer, užiješ si nejvíc ty dialogy. Jakože by se na tebe Great Old One nasral a přišel si to s tebou vřídit. To by bylo cool. Ale tak já jsem první, můj průchod byl za Barda, že jo, takže. A když Barda multiklásuješ hodně velice chytře s paladinem, no prostě, existují určité multiklásy, o kterých se nemluví. Gobsmacked, really? But grateful. To je gobsmacked. Really grateful. I could learn a thing or two from a man like that. Hopefully we won't turn into mind flayers first. Počkej, to jsem tady já chci, abys milovala mě, ne jeho. A ze všech. No, pro začátečníky minimálně třeba první tři levely, dva levely je prostě dobrý warrior, protože je jednoduchý. A to si to strašně těžko jako radí. Já mám, když tak na mém YouTube kanálu Korporace, tak mám přímo video, kde tady se jmenuje něco ve smyslu, jak si vybrat klásu. Kterou klásu si vybrat. A tam vlastně jako přistupuju k tomu, jak, když je tvůj styl takovejhle a máš, tak na to jako mrkni. Ale je to těžký poradit, když vás neznám. A Bard bude asi nejlehčí mechanicky z těch tří, bych řekl, no. Taky jsem chtěla Warlocka a pak jsem viděla, jak si zakouzlíš dvakrát a končíš. No. Seems like a good moment to talk. There you are. I was just thinking about you and that delicious moment we shared the other night. Jo, vlastně ne. The very same. I've had this condition for 2 centuries, but truth be told, you were my first. That's cool. In all these years, I've only ever fed on beasts. Drinking the blood of thinking creatures is a different thing entirely. You were delectable. And now I can't help but wonder how the others taste. To je cool, jak to prostě jako fakt, jak strašně dobře od něj namluvený a zároveň fakt jako docela i dobře napsaný, že prostě fakt mám pocit, že kecá prostě, že mluví o milování. A ne o kousání do lidí, což je super. Paladin je pro začátečník asi nejlepší, je silný a je přesílený, no. Dialogy nemá dobrý, ne? Ten nemá charizmu. Co má on? On vlastně potřebuje oboje, on potřebuje síly, jo, máš pravdu, maršale, díky. Já ale druhý dál nedokážu si představit, že je něco zábavnější.
To je sílu a charizmu. Pravda. To je dobrý tip, maršale. To klidně normálně měň, hele. Může tvůj prostě gameplay být, že objevuješ během té hry. Co dáme, čete? Buď to. A ostatní... Možná nebudu nakloněný tolik tomu kousání do krků. Nebo zraní a já tě zabiju. Nebo budeme hrát uraženýho. Ty se díváš na jiný krky. Jsem zraněný. A nebo dobrý, stejně mě všichni ostatní nudili. Jo, teď to tam je. Děkuju moc krát, Hendo, že jsi to dohledal. Jaká je pro tebe nejlepší postava? Je jakoby asi nejlepší jako YouTube video minimálně ode mě, pokud váháte, co hrát. No. Don't worry. There's enough of me to go around. I'm a man of tremendous appetites. I don't think they'd volunteer, of course. But it doesn't make me any less curious. Take Gale, for example. He strikes me as someone whose blood is rich, refined like well-aged brandy. But the Gith, what in the hells would she taste like? Ok, něco exotického, třeba amský likér. Oh, well, that sounds very appealing. I'm almost convinced. To je skvělý. A je to furt jenom teoretický, že jo, to, o čem se tady bavíme. Absolutely. A mere thought experiment. Úplně baví hrozně ten Asterion teď. In the spirit of theoretical questions, if you had to take a bite from one of them, who would it be? Koho byste kousli, čete? Pojďte. Máte jedničky, děláš se fakt prdel. Dvojky Gaila. By jsme kousli. Trojka Lazel, čtyřka, kdybych musel Shadowheart, pětka, nejspíš Will, šestka je, risknul bych to Scarlach. A sedmička je ty, samozřejmě. A je to přímo v, tý, v tom rozšíření. Jo? Máte to přímo vlastně přes layout, tady někde, myslím, že kolem mě by to mělo být, že to nějak by to mělo fungovat, snad doufám. No a vyhrává to Scarlach, ty vole, to je fakt miláček všech, koukám. Ty vole, ale neudělá to, že ne? Já se bojím, že to doopravdy udělá. Je to prostřed, aha, ok, tak je to prostřed. Ty vole, já bych to poslal přes držku, ale dobře, čete... Ty vole, co když to doopravdy udělá? No, zabije. Ne, nezabije, Scarlach udělá pohodu. Shadowheart ho zabije. OK, let's go. A brave choice. Although the more I think on it, the hungrier I get. I better go find something I can actually get my teeth into. There's nothing that tasty lurking out in the woods, but I'll make do. Sweet dreams. The kill. Gods damn her, straight back to the hells. Just look at me. I did what was right, and Mazora made me pay for it. I'd be hunting devils and demons, she said. Traitors and hypocrites, heartless evils of all sorts, but not... not Zariel's victims. Not innocent tieflings. Warlock packs tend to be unforgiving from what you know of them. Will was lucky he didn't face a more severe punishment. Můžu být rád, že jsi nezal tvoji duši, odkud přišla. I'd count my lucky stars for it, but I reckon luck is on holiday. I'm only alive because my patron still has a sleep. Když zrovna nezuří.
It's Mizora who grants me the power to conjure armor and cast Eldritch Blasts. Before I was infected, I could even call hellbeasts and summon festering clouds. But I promise you, every thrust of my blade and every flame I sparked was for the good of the coast. I can't utter the terms or circumstances of the pact. I can tell you most all else, but the pact, I'm forbidden, unless Mizora permits it. But I'll say this. The moment I pacted myself to Mizora, I have not regretted for a heartbeat. It was my proudest deed. It was worth the sacrifice. All I can give you on that is my solemn word. Mně se líbí, jak Galeovi je to úplně všechno u piče. Jo, Mizora. I can't help feeling Will got off lightly. The wrath of the hells is second only to the wrath of the heavens. Having a devil fakt nejlepší hra ever. Certainly nejlepší je to. Interesting. Never a dull day, is there? Takže to máme. Jdeme chrupičkat. Snad se nám nestane nic hrozného. Jak se sižíš artefaktu, je to tak, no. Je to hrozně dobře napsaný, jo, on se jim to povedl. Tak. A teď můžeme vývnout kemp. Gail myslí na to, jaký item mu dát sníst bez taky hladný. Já si opět představuju, víš, jak se s ním bavíš a teď máš třeba jako za opaskem ten třeba meč plus jedna a on toho dělá. Gaile, pardon, víš, jako a slintá takhle. Hey, we're still going after those paladins, right? Can't leave Zariel's bruisers roaming. Teď tam jdeme, miláčku. Good news. Can't wait to see him finished. Já se bál, že jsem zvykl na ten gameplay, jelikož jsem nikdy hru tohoto typu nehrál a člověk se rychle zvykne. Pak mu to i v jiných chybí. Cool. A to mě zajímá důležitá věc. Nemáte jako dobrou a špatnou odpověď, Bekinko, jenom pro jistotu, jo? Ale, protože mám pocit, že to tak pade na pade. Takže se ptám tebe. Díky Baldurům zkusila zhrát teda dál.